Muž se po hádce se ženou v zahrádkářské kolonii zastřelil. V parku na Homolkách na plzeňské Doubravce nalezl náhodný kolem jdoucí v jezírku mrtvolu muže. Krásný den, vítejte u zpráv televize ZAK. O víkendu se konaly tachovské městské slavnosti. Letošní program byl opravdu nabitý. Mimo jiné sem zavítal i David Koller. Více se dozvíte v následující reportáži. První srpnový víkend již tradičně patřil tachovským městským slavnostem. Kvůli probíhající rekonstrukci náměstí byl program přesunut do areálu bývalého koupaliště, kde byla hlavní stage a široká nabídka občerstvení. Slavnosti jsou letos jako obvykle třídenní, v pátek je na pořadu spíše rockovější program, v sobotu máme hvězdy i popové, ale bohatý doprovodný program na přilehlých sportovištích, například velmi zajímavá je skateboardová show v našem skateparku a spousta dalších zajímavých věcí. A večer uzavřeme za tmy světelnou dronovou show, na kterou se taky velmi těším. Letošní program je bohatý jako každoročně. Snažíme se vždycky ten program dělat tak, aby byl pestrý a aby vlastně zaujmul všechny věkové kategorie. Teďka zrovna hraje David Koller, to je velká hvězda, na kterou se těšilo mnoho lidí a myslím si, že je to vidět i na publiku. Kromě Davida Kollera zde vystupovali také například kapely Vohnout nebo Kapitán Demo. Doprovodný program zahrnoval divadelní vystoupení pro děti i dospělé, sportovní vystoupení a také tradiční průvod v kostýmech. O hudební doprovod průvodu se postarali žáci základní umělecké školy. Průvod byl v letošním roce sice poněkud kratší než obvykle, ale užili jsme si ho báječně. Lidé reagovali skvěle. Myslím si, že jsme měli hojnou účast tachovských spolků, ale i našich partnerských měst z příhraničí, takže mám z toho ohromnou radost. Z příhraničí dorazili zástupci měst Štatroda a Bernau. Zahraniční hosté také obohatili sobotní program. Zazněla dechová hudba v podání německé kapely a také vystupovala belgická vlajková skupina Symbolika. Na zámeckém nádvoří současně proběhl sraz přátel historických vozidel. V rámci tachovských městských slavností, nebo respektive husitských, se tyhle ty veteráni pořádají. Já jsem si tuhle tu akci vzal po neboštíkovi Láďovi Průchu, který to celý založil. A tím, že jsme se s městem dohodli, že se nebude vybírat vstupní, tak veškerý poháry, veškerý ceny, které se tady budou vyhrávat v soutěži, zaplatilo město. Já jsem přijel s manželkou s autem MG BGT Coupé 2+2. Je to vyrobeno v roce 1968. Tak je to náš koníček víceméně, takže nezůstali jsme jenom tady toho auta, máme ještě nějaký malinký takový poklady. Z Tachova pro televizi ZAK připravila Nikola Veselá. Mladík, který urazil Hurvínkovi na náměstí hlavu, už není trestně stíhán. Stíhání podmíněně zastavilo plzeňské státní zastupitelství. Mladý hokejista se nesmí 18 měsíců dopustit žádného přečinu ani přestupku, aby nebylo stíhání obnoveno. Mladík škodu, kterou způsobil, uhradil ještě před zahájením trestního stíhání. Kvůli pár korunám půjde zřejmě do vězení. Pokud existuje peklo, pak má jisté místo i tam. Řeči o recidivistovi, který vykradl kasičku na milodary na katedrále svatého Bartoloměje v Plzni. Nepochopitelný čin má ještě nepochopitelnější výsledek. Muž si totiž touto loupeží přilepšil jen o 14 korun. Protože to nebyl první prohřešek, který způsobil, hrozí mu teď až 3 roky za mřížemi. Hororový nález při procházce po parku v Homolkách v Plzni na Doubravce učinil náhodný kolemjdoucí. V tamním jezírku totiž spatřil lidské tělo. Na místo okamžitě vyjeli policisté a hasiči, kteří nález potvrdili. Při ohledání těla na místě nezjistil lékař známky cizího zavinění. V případu byla nařízena soudní pitva a případem se nyní zabývá policie. Vrávoral sotva chodil, ale přesto řídil. To je případ, který řešili plzeňští strážníci ve středu 7. srpna v Gerské ulici v Plzni. Při projíždění této ulice si strážníci všimli muže, který si nebyl jistý vlastní chůzí, ale přesto nastoupil do auta a z místa odjel. Už v první zatáčce ale řidič nezvládl řízení a najel na obrubník. Právě tam ho strážníci zastavili a provedenou orientační dechovou zkouškou zjistili, že řidič nadýchal 3,18 promile alkoholu. Případ si převzali k dalšímu šetření policisté. Slovanská čtvrť kvůli opravě Koterovské vypadá trochu jako měsíční krajina. Opravy jsou ale v plném proudu.
Ačkoliv nejprve omezení brali obyvatelé blízkého okolí z nelibostí, dnes po několika měsících oprav už si zvykli a hledají na něm spíše benefity. Někteří jsou rádi, že ubylo dopravy a cinkání tramvají. Zelená čtvrť Slovany teď opravdu působí klidnějším dojmem, kdy klid prolamují jen zvuky stavebních prací. Do normálu by se Koterovská ulice měla vrátit v prosinci letošního roku, kdyby měly být práce finálně dokončeny. Pohádce se ženou se zastřelil. K tragédii došlo ve středu 7. srpna v zahrádkářské kolonii v Rokycanech. Podle svědků události se měl muž na zahrádce pohádat se svou ženou. Hádka pak vygradovala natolik, že vešel do chatky a přímo před ženou se střelil do hlavy. Lidé budou protestovat proti otevření lomu na Živec v Krušných horách. V místě, kde má lom vzniknout, by měla do 2 let být vyhlášena chráněná krajinná oblast. Lidé, kteří s vytvořením lomu v Krušných horách nesouhlasí, se mohou k protestní akci připojit 14. srpna v Perninku u Kašny. Protestní setkání zde proběhne v 17 hodin. Vodáci, kteří chtěli sjet Ohři u Lokté, mají smůlu. Od 9. srpna bude řeka pro vodáky uzavřena kvůli rekonstrukci silničního mostu pod hradem v Lokti. Vodáci nebudou moci řekou v místě proplouvat týden. Slíbil lidem zhodnocení jejich peněz a přišel si tak na 4 miliony korun. Karlovarští kriminalisté zahájili trestní stíhání muže, který je podezřelý z toho, že se vydával za investičního poradce a z důvěřivých lidí postupně vymámil miliony korun. V případě prokázání viny hrozí muži až 8 let za mřížemi. Policisté zasahovali v souvislosti s úterní velkou razií taktéž u karlovarských krajských silničářů. Muži a ženy zákona se konkrétně zajímali o veřejnou zakázku z roku 2023, a to sanaci skalního masivu ve Smolných Pecích. Policisté v sídle silničářů zabavili dokumentaci, nikoho nezadrželi. Přísaha by ve volbách do sněmovny přeskočila TOP 09 a dostala by se do sněmovny. To je alespoň výsledek aktuálního volebního průzkumu Median. Mírně se také zvýšila ochota lidí jít k volbám, a to na 67%. Podle modelu Medianu by volby vyhrálo hnutí ANO. Za ním by se umístilo ODS a Piráti, STAN a SPD. Z 5% by se do sněmovny dostala také Přísaha a TOP 09. Hnutí ANO už prakticky vyloučilo ze svých řad primátora Chomutova Marka Hrabáče. Toho zadržela policie při velké policejní razii, která proběhla ve 4 krajích. O vyloučení Hrabáče se zmínil sám předseda hnutí ANO Andrej Babiš. Chomutovský primátor je jedním ze 14 obviněných v případu údajného ovlivňování veřejných zakázek. Navíc je jedním z těch, pro které chce žalobce vazbu. Smrdí to tu jako žumpa, hlásili obyvatelé Pohůrky v Českých Budějovicích. Stavbaři zde zřejmě udělali chybu při překládce kanalizace během výstavby tunelu na D3. Na hranici Českých Budějovic a Dobré vody se ve středu 7. srpna konal tiskový briefing, při kterém mluvčí ředitelství silnic a dálnic Jan Rýdo řekl, že se stala chyba, která se stávat nesmí. Uklidnil také veřejnost, že odpadní voda neteče do rybníka na pole nebo pod baráky. Podle všeho se splašková voda dostala do retenční nádrže. Na místo teď vyrazily fekální vozy, které tuto vodu odváží a podle norem likvidují. Aktivita klíšťat v Česku je na svém maximu. Přibývá také lidí, kteří se nakazili boreliozou. Nemocí od klíšťat eviduje Státní zdravotní ústav zhruba o polovinu víc než v loňském roce. Z dat vyplývá, že konkrétně případů boreliozy je nejvíce za posledních 10 let. Lékaři doporučují při návštěvě lesa nebo vysoké trávy používat repelent. Po návratu z procházek by se lidé měli okamžitě prohlédnout. Zprávy jsou dnes u konce. Za malou chvilku si povíme novinky z kultury a sportu.